Domácí násilí je častým, byť stále za zdmi domácností utajovaným činem, který postihuje každou třetí ženu v České republice. Co zvyšuje pravděpodobnost, že byste se právě vy mohla stát obětí domácího násilí? Rizikovými faktory jsou nízké sebevědomí žen, tendence podřizovat se potřebám partnera a nechávat sebou manipulovat. Domácí násilí může mít více forem. Tou měkčí je rovina psychologická, většinou verbální. Agresor svou partnerku uráží a omezuje ve svobodném uspokojování potřeb. A je důležité hned na začátku vztahu tyto manipulativní projevy rozpoznat a nenechat je přerůst do roviny útoku. Jste to vy, kdo dává partnerovi hranice. Přestože prožíváte násilí ve vlastní domácnosti, od nejbližšího člověka máte právo se bránit. V následujícím videu vám nabízíme několik ukázek aktivní sebeobrany. Vyber mě to. Davide, já jsem tmavý prala včera. Mě nezajímá, co si včera prala, já to potřebuji vyprat. Ale já jsem... Já jdu večer s chlapama do hospody, já to chci mít vypraný. Nevím, že já jsem... Gati! Celý den jdu v práci, ty tady sedíš na zadku, co jsi dělala celou tu dobu? Uklízela jsem, máš nachystanou večeři, já ti to jenom... Uklízela, to vidím tady ten bordel! Co vaříš? Co bude kontejdu? To je řízek s bramborem. Co to je, ty jsi tady někoho měla, nebo co? Ale ne, já jsem si vařila jenom kafe. A tohle to je řízek? To je nějaká šlišta, kdo to má? Nebojte se, braňte se, je to vaše šance.